Ahoj děti, jsme na straně nadepsané čtyři, prázdná hvězdička a pokračujeme druhým cvičením. Otvírám druhé cvičení a vyčtete zadání, prosím. Tak ozvalo se, napiš čísla jedna, dvě, takže budeme psát jedničky, dvojky, než se do toho pustíme. Máme uvolněná zápěstí? Ještě ne, tak ještě zakrušte, výborně a uvolněte celou ruku. Tak máme, máte uvolněné prsty. Tak procvičte ještě prsty. Uh -huh. Tak teď se podíváme na to, čím budeme psát. Je ta tuška ostře ořezaná. Výborně. Tak a teď se trošku podíváme sami na sebe, jak sedíme. Tak sedíte rovně. Obě nohy opřené, ruka pod psaním, která nepíše, a ta, která píše, drží tušku ve třech prstech. Bezva. Tak, co budeme psát? Jedničky a dvojky. Takže já si ve vzduchu nad tou jedničkou několikrát ji obtáhnu. Vy můžete i do vzduchu velikánskou obtáhnout. Teďka dvojku. Jedu nad tím, abych dostal. Ten tvar, vy to udělejte třeba i do vzduchu. Tak a teďka tečkovaná jednička, foukne vítr zapíchnout. Tečkovaná dvojka, hlavička šikmo dolu zastavit polince. Tak a mám to střídat. Jedničky, dvojky. Já si vždycky představím, jako kdyby tady byla už napsaná a já ji jenom obtahoval. Takže foukne vítr, zapíchnou. Docela dobrý. Dvojka, zase už ji tam vidím, jo? A jenom ji obtahuju. Tak tahle se mi moc nepovedla. Nebudu gumovat, příště bude lepší. Takže jednička, dvojka. Tak. Jednička se mi zase nepovedla, tahle. Zatím se mi nepovedla žádná pořádně. Takže foukne vítr, zapíchnout. Jo, ta už je lepší. Dvojka. Tak, no to už jsem, ta je zase taková hubena. Ale zatím nejlepší. A jednička. Tak. No, a když se na to podívám, tak si vyberu, co se mi povedlo nejvíc. Já bych řekl, že tahle jednička a Tahle dvojka. Ale můžete mít jiný názor, ale především se podívejte na vlastní psaní a vyberte to, co se vám nejvíc líbilo.